Tělovýchovná jednota Rochlice je zapsaným spolkem hlásící se k odkazu doktora Miroslava Tyrše a k činnosti České asociace Sport pro všechny. Naší hlavní myšlenkou je myšlenka svobodného sportu, svobodného pohybu, sportu dostupného všem bez nároku na odměnu, zisk či finanční prospěch. V rámci nabídky aktivice nechceme pohybovat na hranici lidských možností, ale pojem sport pro všechny chápeme jako prostředek získání a udržování optimální tělesné a duševní kondice. Na více programů se proto zcela přirozeně objevují činnosti z oblasti rekreačních sportů, všeobecné gymnastiky, atletiky, cvičení a pobytu v přírodě a jiných aktivit, jejichž vhodnost prověřujeme. Prostřednictvím programu ČSOB pomáhá regionům chceme nabídnout dětem a mládeži statutárního města Liberec sportovní volnočasové aktivity bez mobilů a počítačů a zároveň alternativu v boji proti asociálnímu chování, drogové závislosti a ostatním negativním jevům.